Yes! To chceš ten děde tady to bude bylo. Stando, vlášku, veliký vlíký vlášku. Tak, připravíš se nám? Opatrně, vera, to je vypad. Tak, Lůša předává láhev. A chtělo by to vypustit. Ne? No, no posunulej. Ne, ode mě. A nevím, to nikoli. Vláďa David, na G6-eru, blíž ke mně. A Kuba Žipajů na R6C. Drahá číslo 2. Ale když se to prej nějak zalíbilo a prej, kdo si to vyskne taky, tak máme ještě jednu flašku. Je tady ještě jedna láhev, nosí nás tok a plavbu do bazénu.